Na sever Čech se od 14. do 17. června opět po roce vrátil Mezinárodní hudební festival, který spolupořádají města Děčín a Česká Kamenice společně se Svazem hudebníků České republiky. Letošní již 19. ročník začal slavnostně ve čtvrtek v podvečer zahajovacím koncertem hudby Hradní stráže a policie České republiky pod vedením plukovníka Václava Blahunka se solistkou Miroslavou Časarovou, který se konal v kostele Povýšení svatého kříže v Děčíně. V pátek se festival přesunul do sálu Děčínské střelnice. Soutěž Big Bandů v kategorii do 25 let mohla začít. Zúčastnilo se jí celkem 11 souborů. Mimo českých zde byly slyšet také soubory z Polska, Slovenska a Lotyšska. Váženým hostem festivalu byl také poslanec Evropského parlamentu Jaromír Kohlíček. Zeptali jsme se ho na jeho vztah k tomuto hudebnímu žánru a zdali už někdy navštívil tento festival. V České Kamenici jsem byl už před drahnými lety a pozval mě tam Milan Zelenka, blahé paměti. Říkal, to musíš vidět, protože to je nádhera, jak ti mladí, tak ti starší, jak hrají, máme mezinárodní porotu. Naše národní bohatství totiž nespočívá jenom v pivu, v krásných děvčatech, jak říkají někteří moji kolegové, ale v dechovce. Protože dechová hudba jakéhokoliv žánru, to je prostě něco, pro co mají naši lidé cit, co si málo kdo v Čechách uvědomuje, jak je to důležité, je to náš národní duch. Páteční den pak vrcholil na Masarykově náměstí slavnostním vyhlášením vítězů. První místo ve zlatém pásmu a cenu absolutního vítěze si odnesl polský soubor Jazz Big Band 75 z Polska. Pro cenu si na pódium došel jeho vedoucí Vojčich Čapěvský. Čuje, no wspaniale, jesteśmy tutaj po raz drugi, udało się wygrać, zdobyć taką przepiękną nagrodę, to dla nas zaszczyt i przyjemność tutaj być i grać dla was. Vítězové zahráli přítomným několik skladeb a uvolnili místo hlavnímu hostu večera. Tím byl Timmy White, ten zcela v jiném hudebním žánru potěšil především mladou generaci. V sobotu pokračovalo hlavní dění festivalu v Domě kultury v České Kamenici, soutěží Big Bandů nad 25 let. Zde své skladby zahrálo celkem 7 souborů z České republiky, Slovenska, Polska a Maďarska. To ale v České Kamenici nebylo zdaleka všechno. Stalo se tradicí pořádat zde pochod dechových orchestrů a mažoretek městem. Jehož vrcholem je monster koncert na Českokamenickém náměstí. Ani letos tomu nebylo jinak. Pochod orchestrů a mažoretek byl letos doplněn o prvky českého folkloru a stal se tak pro stovky přihlížejících diváků ještě poutavější. Kde se vzal tento nápad a proč byly tyto žánry folkloru do průvodu i na další místa zařazeny, jsme se zeptali starostky města Česká Kamenice. Proč jsme tam zařadili tyto další žánry a do průvodu jsme zařadili baráčníky, hasiče s prapory, chtěli jsme i sokoly s praporem, protože jsme v rámci tohoto festivalu, dá se říct, oslavili i z té výročí založení Československé republiky. I tady byly v podvečer vyhlašováni vítězové. V kategorii nad 25 let si nakonec nejvíce cen i cenu hlavní absolutního vítěze odnášela dirigentka Lenka Vašátková z Backside Big Bandu. No, jsem z toho úplně perplex, protože nečekali jsme to a je to skvělý, je to super, mám z toho obrovskou radost. Dění Mezinárodního hudebního festivalu však neprobíhalo jen v soutěžních sálech. Lidé si ho mohli užít i na náměstích a návsích okolních obcí, tedy nejen v Děčíně a České Kamenici, ale i ve Hřensku, Krásné Lípě, Rumburku a Arnolticích. Stejně jako každoročně se v neděli vydali orchestry, big bandy a mažoretky do partnerských měst Báčandau a Pirny v sousedním Německu, aby potěšili posluchače a diváky i tady. V Pirně se dokonce stali součástí průvodu Stadtfestu. Letos poprvé se festival konal bez svého zakladatele, dlouholetého předsedy Svazu hudebníků České republiky Miloslava Zelenky, který zemřel 11. února letošního roku.
S jakými pocity prošel finální přípravy a celý průběh festivalu člověk, který převzal tíhu zodpovědnosti za tuto prestižní akci? Pocity jsou to opravdu smíšené. Odchodem Milana Zelenky nastaly doslova i problémy ve fázi těch příprav, ale já si myslím, že ten festival už za jeho života byl de facto připraven, ten 19. ročník, a dá se říci, že jsme i připravovali už ten ročník 20. je ty budoucí, protože ten festival se pořád vyvíjí a myslím si, že pořád půjdeme v duchu toho našeho bývalého předsedy. Jak zaznělo z úst Tomáše Mikulského, festival se neustále vyvíjí a plánuje dlouhodobě dopředu a skončením ročníku 19. plynule nastávají přípravy toho následujícího jubilejního 20. Milovníci tohoto žánru se mají určitě na co těšit.